Dobrý den, zdravím diváky a čtenáře serveru SmartMania.cz, moje jméno je Jiří Hrma a v dnešním videu vám představím nový chytrý telefon Sony Ericsson Xperia Active. Jak už název napovídá, jedná se o zařízení určené především pro lidi s aktivním životem a také pro sportovce. Tomu napovídá zvýšená odolnost proti vlhkosti, vodě a prachu. Původně se spekulovalo, že ten telefon bude podporovat standard IP67, který se právě používá který je charakteristický pro odolná zařízení. Nicméně Sony Ericsson Xperia Active standard IP67 nepodporuje, ale přece jenom nějakou tu odolnost má a vůči vlhkosti a prachu odolný je. O tom se ještě dozvíme později. A nyní se pojďme podívat, co se nachází v balení. Kromě telefonu samotného s akumulátorem je to celá řada uživatelských příruček, které vás vlastně seznámí s tím základním používáním telefonu. A také je tady speciální příručka odolnosti vůči vodě. Ta je taková trochu kontroverzní, protože na jednu stranu se zde píše, že ten telefon je voděodolný a co je všechno potřeba splnit pro to, aby voděodolný právě byl, aby ten kryt dobře lícoval a tak dále. A na druhou stranu se v dalších řádcích dočtete, že ten telefon vlastně nemůžete používat ve vodě a mohly by potom tedy být i problémy při uplatnění záruky, ale to už není možné nějak v rámci našeho redakčního testu prověřit. Tak, dále v balení najdeme takovéhle pouzdro, to můžete použít při sportování, při běhání, nebo třeba pokud pojedete na vodu, tak ji můžete snadno připnout na batoh. Je celkem užitečné, vyrobeno je z takového pružného materiálu, uchycení probíhá na suchý zip za tuhletu sponku a tady se potom vkládá ten telefon samotný. Co se týče ovládání, když je ten telefon v pouzdře, tak senzorová tlačítka pod displejem skrze tuhletu průhlednou folii reagují poměrně dobře. S displejem už je to horší, musíte silněji zatlačit a spíše tady bych se na to ovládání přes tu folii nepoužíval a raději telefon potom vytáhl. Tak, co zde máme dál? Sony Ericsson přidává druhý náhradní zadní kryt, ten má černou barvu. Ten, co máme teďka na telefonu, má barvu bílou a můžeme si tady ukázat, jak jsou právě chráněny konektory. Všimněte si, že tyhle ty výklopné záslepky mají tady takovou zesílenou gumičku. To je právě kvůli tomu, aby tam nevnikla voda. Tak, v balení dále najdeme takovéhle zobáčky, díky kterým můžete uchytit sluchátka za uši. Sluchátka jsou potom tady, jedná se o klasické špunty s 3,5 mm jackem a tady jsou ještě potom v tom desáčku schovány další špunty různých velikostí, pokud by vám ta standardní nevyhovovala. Ta sluchátka hrají poměrně dobře, ta kvalita zvuku není vůbec špatná, ale právě díky tomu 3,5 mm výstupu nebudete mít problém připojit si libovolná jiná. Obsah balení nám uzavírá standardní synchronizační a napájecí kabel, USBčko velké na jedné straně, micro USB na druhé a cestovní nabíječka, do které se ten kabel připojuje. Ještě to není všechno, pokud jste si na ten telefon už dívali, tak jste si všimli, že tady je takováhle brada s otvorem a do toho se právě dá umístit takovéhle gumové poutko, takže si ten telefon potom můžete upnout třeba na ruku a tady je ještě taková aretovací položka, kterou to pak můžete upevnit. Takže celkově ten obsah balení je poměrně obsáhlý, navíc i když je ten displej z minerálního skla, tak je ještě krytý ochranou folií už ze základu od výrobce, což je také pozitivní vlastnost a za obsah balení si Sony Ericsson rozhodně zaslouží pochválit. Pojďme se nyní podívat na vzhled, dílenské zpracování a hardware. V přední straně dominuje displej s uhlopříčkou 3 palce a HVGA rozlišením, tedy 320x480 pixelů, který je krytý minerálním sklem a ještě přes něj výrobce umístil folii. Takže ta ochrana je opravdu dostatečná. Pod displejem se nachází trojice senzorových tlačítek, typických pro telefony s Androidem, akorát zde chybí klávesa pro vyhledávání. Tady je potom umístěný telefonní mikrofon. Okolo displeje a vlastně okolo těch boků telefonu je takový kovový rámeček právě s názvem série telefonu a tady si nelze nevšimnout tohoto pevného zobáčku. Ten slouží pro uchycení telefonu za takovéhle speciální poutko, které právě usnadňuje přenášení. Nad displejem se potom nachází telefonní reproduktor, je zde také proximity senzor, světelné čidlo a kamerka pro videohovory. Co se týče toho světelného čidla, tak jeho funkci není možné v nastavení vypnout ani zapnout. To čidlo je zkrátka stále aktivní
a pouze tady můžete takhle regulovat tu úroveň jasu s tím, že ale ten světelný senzor si stále tu hladinu nastavuje ideálně podle svých požadavků a podle okolních světelných podmínek. Podívejme se na boky přístroje, tady se nachází tlačítko zámku displeje, to znamená tím telefon vypnete, zapnete respektive displej a pokud jej dále přidržíte, objeví se speciální nabídka, kde můžete aktivovat vibrace, letadlový režim nebo zařízení vypnout. Všimněte si, že zde také je možnost vytvořit snímek obrazovky, kdy se vytvoří snímek právě toho stavu na displeji a ten si potom můžete uložit, odeslat a tak dále. Nám to při testování velice pomáhá, protože telefon nemusíme připojovat k SDKčku a dělat screenshoty ručně na počítači, takže takové příjemné zpestření. Pojďme ale pokračovat v prohlídce. Na pravém boku se nachází dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti a také zde nesmí chybět spoušť fotoaparátu, kterou když déle přidržíte, tak se právě fotoaparát spustí. Přidržením potom doostříte a snímek vyfotíte. Všimněte si, že ty reakce jsou poměrně svižné. Telefon je dobře optimalizovaný, tady se výrobci opravdu povedlo, aby vše fungovalo dobře. Ostatně i předchozí telefony řady Xperia s tímhle neměly problém a v útrobách se nachází 1 GHz procesor od Qualcommu. Na zadní straně je potom 5 megapixelový fotoaparát, hlavní systémový reproduktor a přisvětlovací LED dioda. Takovou zajímavostí je, že ten telefon je právě voděodolný, respektive odolný vůči vodě a prachu a vlhkosti. A my se za chvilku podíváme pod ten zadní kryt, co tam vlastně všechno je. Co se týče kvality toho reproduktoru na zadní straně, tak hraje opravdu velice dobře. Oceníte to při poslechu hudby nebo při sledování filmů. Ten zvuk je dostatečný, i basy jsou výrazné a výšky naopak nikterak nekřičí. Tady ve spodní části se potom nachází pod dvěma záslepkami micro USB konektor a výstup 3,5 mm jack na připojení sluchátek. Právě tady jsou takovéhle gumičky v okolí těch záslepek, aby se do telefonu nedostala vlhkost. Na horní hraně se nachází nic, právě to tlačítko Power se nám přesunul na levý bok a my se nyní pojďme podívat, co se nachází pod tím hlavním krytem. Tak, když telefon takhle otevřete, tak tady už by se u standardních telefonů nacházela baterie. Samozřejmě tady také je, ale je kryta ještě dalším takovýmhle modulem. Ten právě se stará o to, aby se do telefonu nedostala vlhkost a další nečistoty, to znamená, že by měl telefon být částečně voděodolný a něco vydržet. Jak jsem ji zmínil v úvodu, ten telefon nepodporuje nebo nesplňuje standard IP67, který se právě používá pro certifikaci odolných zařízení, ale Sony Ericsson na svých webových stránkách uvádí, že ten telefon je voděodolný a také odolný vůči prachu. Všimněte si, že na té zadní straně, nebo respektive téhleté vložce, je po obvodu gumička, která má právě také chránit. A tady potom je krytý ten fotoaparát. Tenhle ten otvor není krytý, to znamená je průchozí, ale právě tím, jak se ten zadní kryt, nebo respektive tahle vložka domáčkne na ty záda telefonu, tak tam dojde k utěsnění a vlhkost by se tam neměla dostat. No a pokud tuhletu vložku odstraníte, tak už tady máte k dispozici paměťovou kartu, baterii a SIM kartu.